Vidím kolem sebe, že většina lidí, když začíná s prop tradingem, tak opakuje dokola pořád tu stejnou chybu. Koupí si většinou challenge za nějakých 100-200 dolarů, jdou tam do toho, ať už se svojí automatickou strategií, s nějakým portfoliem nebo s ručním obchodováním. No a když to vyjde, tak dosáhnou challenge a je to samozřejmě super a můžou vybírat potom nějaký payouty, pokud realizují zisky. No a pokud to nevyjde, tak zkrátka nic. O celou challenge přijdou o celých 100-200 dolarů a musí začínat prakticky pořád od znova. A možná už jste to taky někdy zkoušeli, pořídili jste si nějakou výzvu, ať už od Fintokay, FTMO, Monevis, The Fivers a tak podobně. No a zkrátka to nevyšlo. A možná jste si říkali, že nejste dost dobrý trader, že ty vaše automatické strategie třeba nefungujou. A paradox je ten, že to vůbec nemusí být realita. Protože to, jestli projdete nebo neprojdete jednu konkrétní challenge, vlastně vůbec nemusí vypovídat o tom, jak kvalitní máte portfolio automatických strategiích nebo o tom, jak kvalitní jste trader. Protože někdy zkrátka nemusí být ta ideální doba, ty vaší konkrétní obchodní strategii se nemusí dařit, tomu vašemu portfoliu automatických strategií. Zkrátka v tradingu to tak bývá stejně jako v investování, někdy je příznivější doba, a někdy ta doba je zkrátka horší. No a pokud vy nasadíte to portfolio zrovna v tu dobu, kdy třeba jste po nějaký sérii velkých zisků, tak najednou může přijít to období ztráty. A vy samozřejmě pak o ten účet přijdete a v tom nejhorším případě si myslíte, že tahle strategie nefunguje. Naštěstí ale existuje ještě trošku jiný přístup, o který bych se tady s váma rád dneska podělil. Takový přístup, kdy nesázíte všechno na jednu kartu. Místo toho si připravíte několik možností, možnost A, možnost B, možnost C. A když ta jedna nevyjde, tak zkrátka máte další, třeba 1, 2, se kterými můžete pracovat. Tak se na to pojďme podívat. Typická challenge, ve který získáš 10 000 dolarů k obchodování, tě bude stát něco okolo 100 dolarů. Někdy to bývá trochu míň, někdy trochu víc, záleží na aktuálních podmínkách. No a ty jejich podmínky se často liší. Většinou jde ale o 1 až 2 evaluační fáze s cílem zisku okolo 4 až 7% a maximálním drawdownem denním třeba kolem 5% a celkovým kolem 10%. No a pokud zkrátka tyhle podmínky jednou nesplníš, tak o tu challenge přicházíš. Ale nejhorší na tom je, že kolikrát může jít třeba o jednu jedinou chybu, kdy nechytneš nějaký zprávy a to portfolio udělá propad a těch 5 nebo 10% realizuješ. Nebo může jít třeba jenom o týdenní, 14denní třeba sérii nějakých ztrát, ve který ty se dostaneš do výrazného drawdownu a pak je těžší o to se dostat pak zpátky na ty úrovně a dosáhnout toho profit targetu. No a jak už jsem říkal, pokud se ti to nepodaří, tak ty o celou tuhle challenge přijdeš. Někdy stačí jenom jedna chyba, jeden výraznější drawdown nebo krátká série ztrát třeba během týdne, 14 dnů, kdy se zkrátka ty tvý strategii nedaří, no a ty přijdeš o celou challenge vlastně a o všechny ty vložené prostředky. I když třeba tvoje strategie může být funkční, akorát nedostala dostatek času a prostoru pro to, aby to ukázala. No a jak už asi tušíte, tahle cesta není úplně efektivní, protože výsledek té jedné jediný challenge vůbec nerozhoduje o tom, jak dobrý jsi trader, jestli tvoje automatické strategie fungují dostatečně. Zároveň ty můžeš být konzistentní trader dlouhodobě, ale i tak tou výzvou třeba nemusíš projít. No a potom samozřejmě musíš tasit další 100, 200, 300 dolarů, abys šel druhou, třetí výzvu a doufal, že nějakou z toho projdeš. Právě proto není úplně ideální dávat všechno jenom na tu jednu kartu a spolíhat se na projdutí jedné výzvy. A já ti právě teďka ukážu, jak můžeš prakticky za stejné peníze projít těch výzev víc a mít vlastně několik pokusů. Alternativou, která je vhodná primárně pro nováčky k těmhle klasickým výzvám, může být třeba program Star Trader od Fintokay. Ten se dá pořídit už za nějakých 39 dolarů, takže za nějakou 1000 na český, a pokud použijete navíc kód START50, tak jste s tou cenou na polovic. To znamená, jednu výzvu můžete mít už za nějakých 500 korun. Vy si díky tomuhle místo jedné klasické výzvy, místo jednoho pokusu, můžete místo toho koupit třeba 3 až 4 menší výzvy a každou obchodovat pomocí třeba jiného portfolia automatických strategií. Díky tomuhle vy vlastně diverzifikujete to riziko, nebudete vsázet všechno na jednu jedinou kartu a to je právě u prop challenge obrovská výhoda. Pokud teda začínáte a chcete minimalizovat své náklady, tak právě tohle může být ta
nejvíc nákladově efektivní cesta, jak se dostat právě k fundovanému účtu. Je ale určitě fér říct i to, že StarTrader má nějaké svoje limity. Evaluační fáze tam jsou 3, po 2, 3 a 6% profit targetu, což ale na druhou stranu může být pozitivní, protože aspoň vidíte postupně ten váš progres a posun a ty první 2 fáze jsou v celku, řekl bych, snadný na zvládnutí, protože tam jsou nízký procenta. Další ten limit je samozřejmě drawdown, je tam maximálně 3% denní drawdown a 6% celkový drawdown, takže je to vhodný pro nějakou konzervativnější strategii, není to úplně ideální pro střelce, který chtějí napálit větší rizika, větší pozice. No a asi to největší za mě omezení je to, že tam je časový omezení na všechny 3 fáze na nějakých 180 dní. To nemusí být pro spoustu strategií úplně vhodný, právě proto si myslím, že ten start trader určitě není vhodný pro každýho. Na druhou stranu se jedná ale o obrovsky nízce nákladovou cestu, jak se dostat do světa pro tradingu. A pokud třeba začínáte, chcete naprosto minimalizovat své náklady, tak právě start trader je za mě možná jedna dokonce z nejlevnějších výzev na trhu, která se dá pořídit. A může to tak být ideální cesta pro ty z vás, kteří třeba začínají a nechtějí nebo nemůžou si dovolit pořizovat právě ty dražší výzvy. Takhle můžete prakticky už s pár stovkama začít profitovat na vašem demo účtu a získat první fundovaný účet. To, co ale dělá StarTrader zajímavým, je na jedné straně samozřejmě ta dostupnost, ta cena, na druhé straně je to ale i to, jak se s tím dá nějakým způsobem pracovat. Protože vy místo jedné klasické challenge máte třeba 3 účty, na každý ten účet můžete nasadit jiný portfolio strategii, a pokud chcete být víc variabilní, tak třeba k tomu přistoupit i tím způsobem, že na každý to portfolio nasadíte třeba jinou strukturu trhu. Na jednom účtu budete mít portfolio, který obchoduje čistě akciové indexy. Na druhém účtu budete mít portfolio, který se zaměřuje na Forex. Na třetím účtu budete mít portfolio, který se třeba zaměřuje na zlato. A přistupovat k tomu tak, že vlastně na každém tom fundovaném účtu budete obchodovat vlastně jinou strategii, jiný portfolio. A díky tomu zase zvyšujete šance získání toho fundovaného účtu, protože pokud se zrovna nebude třeba dařit strategiím na akciové indexy, tak se může dařit naopak strategiím na zlato. A vy tímhle způsobem to svoje riziko daleko víc diverzifikujete a opět zvyšujete šanci na to, že získáte aspoň jeden fundovaný účet. Navíc samozřejmě, pokud to splníte a ten jeden účet fundovaný získáváte, tak jako u ostatních výzev vám FinTokay potom s prvním payoutem vrátí vlastně celou tu částku za tu vaši challenge, což zase vám ušetří a otevře nějaký další náklady, ať už pro pořízení té dražší, větší klasický challenge, nebo třeba dalších start traderů. A aby jsme vám ten vstup do světa tradingu ještě více usnadnili, tak jsme aktuálně ve spolupráci s FinTokay připravili velikonoční akci, takový malý Easter egg. Pokud ještě nejste klientem FinTokay, nemáte u nich žádnou výzvu a teďka si od 15. do 20. dubna pořídíte libovolnou výzvu, třeba i Start Trader, tak se automaticky zařadíte do slosování o 3 10 000 $ účty pro trader, každý v hodnotě nějaký 2000 korun. A jak jsem zmiňoval, jediný, co pro to musíte udělat, je teďka v rámci téhle akce od 15. do 20. dubna si pořídit libovolnou výzvu u FinTokay. Odkaz, přes který se musíte prokliknout, najdete tady dole v popisku videa, aby jsme věděli, že tam jste od nás z komunity AOS Traderů. A jak jsem zmiňoval, týká se to právě nových klientů, kteří aktuálně u FinTokay nemají žádný účet. Takže pokud jste teďka uvažovali o tom, že byste se ponořili právě do absolvování nějaký výzvy, tohle je možnost, jak si tu cestu ještě víc usnadnit a zapojit se právě do soutěže o 3 10 000 $ pro trader účty. A abych to uvedl na pravou míru, já určitě nezatracuju klasický tradingový challenge. Naopak v naší AOS Trader komunitě je využíváme k efektivnímu získávání kapitálu a k profitování na demo účtu. Ale chodí mě často dotazy od nováčků, začátečníků, který se právě ptají, jakým způsobem mají s tím prop tradingem začít, s co největším klidem, s co nejmenším kapitálem. A pro ty za mě může být Start Trader právě ideální cestou, jak začít profitovat na demo účtu. A právě teďka díky spolupráci s FinTokay a velikonoční akci můžete navíc začít s příjemným bonusem a třeba i vyhrát větší pro trader výzvu.
odkaz, kterým se můžete prokliknout a pořídit si výzvu a zapojit se tak do soutěže o 3 pro trader účty najdete v popisku tohoto videa. Stejně jako odkaz na náš bezplatný kurz Strategy Lab, kde učíme, jak eliminovat psychiku v tradingu a díky automatickým obchodním strategiím dosahovat konzistentních zisků na burze. A já vám moc děkuji za pozornost a budu se těšit u dalšího videa. Mějte se fajn.